Ahoj, v tomhle videu vám ukážu, jak se dařilo a dopadlo Iva Gumy Aquarium. Dopadlo, no, jak bych to řekl, docela bídně, ale vše se dozvíte ve videu. K dnešnímu dni je to 520 dní, respektive 1 rok, 5 měsíců a 11 dní od založení akvária. A akvárium jsem zakládal metodou suchého startu. Principem je založit akvárium, zasadit rostliny, zalít trochu vody a potom přetáhnout fólií. Čeká se, než se rostliny dostatečně zakoření a rozrostou. To trvá zhruba 4 až 8 týdnů. Potom se sundá folie, nalije se voda, spustí se filtr a pokračuje se dál, jak při normálním založení. Výhodou toho všeho má být akvárium bez řas, protože rostliny za dobu suchého startu zakoření, rozrostou se a jsou schopné hned přijímat živiny a růst, tím pádem potlačit řasu. Taková je teorie a většinou to i funguje. Zpětně musím říct, že jsem udělal několik chyb. Jelikož akvárium bylo v kanceláři a přes víkend jsem nebyl schopen zajistit jakoby odvětrávání a pravidelné rošení, tak se mi sem tam i udělala plíseň, takže jsem ty rostliny musel odstranit a doplnit. Důležité je tedy akvárium pravidelně větrat a rosit. A za druhé je dobré si sehnat někde chvostoskoky. Chvostoskoci jsou malí broučci, možná máte i doma v květináči, a ti se živí různými plísněmi, houbami a organickým nepořádkem v zemině. Takže kdyby tam v akváriu něco na takového nastalo, tak se o to postarají. No a jak si akvárium vedlo? Založení proběhlo 24.2022, video o založení máte nahoře v kartě nebo v odkazu pod videem a suchý start trval 2 měsíce a 7 dní, protože jsem tak trošku lenoch. 27.6. jsem akvárium napustil vodou, začal jsem hned dávkovat CO2, přibližně bublinku za 3 vteřiny a trošičku i hnojit. Světlo jelo 6 hodin na plný výkon a přece jenom rostliny byly už zakořeněné a rozrostlé, a nebyl důvod mít světlo na nižší výkon. Ze začátku nic nenasvědčovalo jakýmkoliv problémům. Pravidelně jsem měnil dvakrát týdně vodu a po zhruba 14 dnech byla v akváriu jen hnědá řasa, což je úplně normální stav, způsobený ještě nezajetou filtrací. Problémy se začaly objevovat přibližně měsíc po napuštění v podobě staghornu. Staghornu se mi podařilo úspěšně zbavit. Po měsíci od napuštění jsem přidal 15 krevetek Red Sherry, jenomže radost ze zlikvidovaného staghornu mi zkazila zelená řasa, která pohltila úplně celý akvárium. Nicméně jsem pokračoval v pravidelných výměnách poloviny vody jednou týdně a čištění akvária. 30.8. jsem přidal 15 razborek skvrno ocasích, což jsou úžasné malé rybky, úplně ideální ke krevetkám a vřele vám je doporučuji. Do konce roku se střídali lepší a horší týdny, někdy to vypadalo, že už je řasa na ústupu, za další týden mě zase přesvědčila, že opravdu není. A po novém roce se nic nezměnilo a navíc se mi začalo odtrhávat Monte Carlo ode dna, takže jsem musel část vytrhat a zasadit znovu. 13.3. jsem se rozhodl dát akváriu poslední šanci. Udělal jsem restart, očistil kameny, vytrhal rostliny, znovu je zasadil. 14 dní to vypadalo, že se akvárium chytlo a bude už fungovat tak, jak bych si představoval, jenomže se vrátilo do své obvyklé formy a zase je opanovala zelená řasa. Aktuální stav k 11.9. i přes veškerou snahu v úpravách doby svícení, intenzity svícení, vyzkoušení i různých světel, byl tam Syncor, Chihiros, Twin Star. Za těch 500 dní jsem vyzkoušel i 3 různé značky hnojiv s různými dávkováními, nepomohlo vůbec nic. Akvárium se nepodařilo stabilizovat. A tak jsem se rozhodl, že ho prostě zruším a nahradím něčím jiným. A myslel jsem si, že se mi povede dát akvárium do kondice, abych vám ukázal, že to jde, ale bohužel nestalo se. Akvárium si prostě dělá, co chce, i přes veškerou moji snahu, a nepovedlo se mi nastolit rovnováhu tady v tomhle akváriu. Na příčinu, která za vším stojí, protože něco je tam špatně, nebo bylo, jsem bohužel nepřišel. A ani po rozebrání akvária nemám vůbec tušení, proč to akvárium nefungovalo. Takže tentokrát řasa vyhrála a já věřím, že už se to nebude opakovat, protože bylo to fakt jako hodně, hodně náročné. Rada na závěr. Pokud se vám v akváriu začne tvořit řasa, co nejrychleji ji identifikujte
a začněte hledat příčinu, než se vám akvárium dostane do stavu jako v tomto případě. Protože nejlepší řešení při takovém zamoření řasou je akvárium zrušit a založit znova, než plýtvat energií, penězi a hlavně časem na jeho záchranu. Neříkám, že to nejde, ale za ten čas to opravdu nestojí a je lepší začít znova.